Tak krásný den, vítejte u nového vlogu. Dneska je 14. února, je Valentín a my máme s Martinem nějaký zajímavý plány, tak jsem si říkala, že to budu natáčet. A potom v sobotu se taky chystáme na jeden zajímavý výlet, hlavně pro mě. Martin nám právě dělá oběd a ráno mi už dělal snídaně, mi teda dělá snídaní každý den, když já se chystám. Ale dneska mi udělal snídaně, ještě k tomu jsem tam našla nějaký dárečky a jeden z nich jsem neměla čas si otevřít. A pak jsem přišla domů z práce a ještě jsem tady měla další bednu k otevření, což teda jsem poznala, že jsou kytky, ale nevím, co v ní je. Takže si to s vámi společně otevřu. A sama jsem zvědavá a vůbec nevím, co mi Martin koupil. Tak ráno tu na mě čekalo takovýhle krásný přáníčko, který se mi hrozně líbí. Tadyhle ty nádherný bonbonky, které jsou od té stejné značky, jako byl ten adventní kalendář, co mi Martin kupoval. A vypadají takhle krásně vevnitř. My jsme teda tři, jsme si žili, ochutnali, ale vypadají moc krásně. Tam vzadu je napsaný, jaký jsou tam příchutě. No a pak jsem dostala tady tu bednu, kterou jsem právě neměla čas si rozbalit, takže si to rozbalíme spolu. A pak tady mám právě ještě ty kytky a taky nevím, jak vypadají. Co jsi vybral letos? Jaký to jsou kytky? Protože je tady to. Flower of Plants je tam. Tak já jdu na to tady. Jo, počkejte, takhle. Yeah. Oh, to je veliká kytka. On to nejde ani vidět, ale... No, počkej, se to nakladí. Oh, ježiš. Oh, to je květ. Ježiš, tam je i srdíčko. No, to je krásný. No to vypadá, ani se mi to tam celý nevejde. Jsou tam takhle jakoby... Z těch jsou udělaný takový jako srdíčko, to je hezký, tady to se mi líbí. Děkuji. Ještě já miluju kytky, no. A Martin to ví, takže... Jinak tady v Anglii to hrozně dobře balí. Martin to teda objednává z Waitrose, mají nějakou doručovací službu s kytkama, kterou používají skoro pokaždý. Mně asi jednou nebo dvakrát, tak Martin vždycky objednával kytky odsud, to jsou super čerství, vždycky to přijde jak má, tak jak to má, nikdy s tím nebyly žádný problémy, jako s těma předchozíma, které třeba můžou být levnější, ale jako za sebe můžu doporučit a vždycky to přijde v takovýmhle jakoby váčku, aby to prostě nebylo nějakou dobu bez vody. A já si to teď dodá do vázy. Hloka. Ježiš. Tady mám druhý dár. To je drží to, no nevím. Hezký papír. Můžu dál. Já to nenadarvu. Jsi zpavil tady, jo. Je tady. Tak proč to tady není označený? Já by to člověk... To jsem nečekala. Já myslím, že to bude něco s pupíčkama. Co je? Mělo to být červený. Jsi mi tam prvního objednal. Krásná stužka, podívej, to bude hezký do vlasů. No, nechci to rozbalit. Jaký úplně set, ne? Jakože travel set nebo líčící set, to je hezký. Zrovna přemýšlela, že bych si koupila nový. To je super, no zrovna fakt potřebuju. Ježišmarja, to je krásný obal. Jako jestli umí nějaká značka balit věci a posílat to v pěkných krabičkách, je to Dior. To je krásný. Jova. Ježiš. Ježiš, takový hezký pytlíček. A Martin si objednal vzorek taky. Ježiš. Malá rtěnečka. Ježiš, to je rozkošný. Bože. Hele, to je super. Ježiš, to je nádhera. Chce se mi plakat. Mají nový balení. Chce se mi plakat, jak je to nádherný. Ježiš, to je nádherná. Oh, to je ta matná, že jo? O oh, můj bože, to jsem strašně chtěla. Jestli náhodou nemá, říkám, má tam jenom vzorek. Je to na tu barvu. Oh, koukni na to, jak je to tam vyražený, no to je prostě nádhera. Ještě vzoreček té rtěnky, já už teda jeden mám. A nevím, jaká je tahle, asi to bude to.
odstín má takováhle tělová. A hrozně krásně voní, čuchal si k ní. Jo, takže tohle byl dárek, ta minirtinka byl dárek, všechny tady ty vzorečky byl dárek. Já to řekla teda, ještě jsem dostala tohle, což jsem jako viděla na Instagramu a tak. No, ježišmarja, to je krásný. Ty jsi se zbláznil, ne, zase. No, takže Martin mě zase dostal jako vlastně vždycky a úplně se mi z toho chce brečet, tak je to krásný. Já úplně miluju Dior a miluju ty jejich balení, tu jejich kosmetiku a jak je všechno prostě do posledního detailu promyšlený a udělaný a je to prostě nejenom krásný, ale i funkční a je to prostě úplně boží. No ale včera jsem dávala i na stories na Instagramu, že jsem si rozbila svoji guašu, druhou za posledního půl roku. Ano. Jsem prostě debil, no, tak jsem si hned objednala novou. Taky značky, co jsem teda předtím od ní neslyšela, ale dívala jsem se prostě na Amazonu a chtěla jsem, aby mi to přišlo rychle. Včera jsem večer jsem to objednala, teď je to tady. Ježíš, to je krásná. No, takže Martin se úplně zbláznil, tady mám celou krabici s věcma Dior, pane bože. No, takže Martin zase tady dohnal skoro k slzám, jako vždycky. Ale teď máme strašně hlad, takže se jdem najíst a pak se vám ozvu ještě večer s těma našimi plánama, co jsme si udělali. No, protože naše největší srdíčka jsou tady ty holky divoký. Tak Martin byl včera v Lidlu. Koupil jim novou měkkou dečku, co měli v Lidlu, takhle se srdíčkama. Takže tady pro ně máme asi 2 nebo 3 a někdy to prostě nestačí. Zvlášť, když se chceme přikrýt i my. No a tady něco ode mě ještě dostanou. Už dostávali jednu malinku, ale dám jim ještě jednu, když je ten Valentín. Ukažte se. No, ukažte, jaký jste dravci. Jo, jsi dravec, veď, ty jsi dravec, jsi ještě, jo? Jsi ještě. Chce to. A to to taky chce? Jo, takže malinky nám chutnají. Jsem si k tomu vypnula tu hudbu. Tak, jak jsem říkala, dneska máme Valentín a my jsme s Martinem přemýšleli, co bychom podnikli, dělali. Přemýšleli jsme, že půjdeme na večeři, pak jsme přemýšleli, že půjdeme do divadla, protože jsem měla dobrý ceny na lístky, ale než jsme to promysleli, tak už byly pryč. No a nakonec jsme se rozhodli, že budeme šetřit, to za prvý, a za druhý, což je mnohem důležitější, je, že Martin vaří líp než většina restaurací, ve kterých jsme kdy byli a prostě umí to nejlíp uvařit a ví, co nám chutná. Takže jsme se rozhodli zůstat doma. Rozhodli jsme se, že si společně uvaříme večeři. Martin připraví hlavní chod, připravil předkrm a já budu dělat drinky a budu dělat desert, co jsem si připravila. Najíme se, sníme si to spolu, tady máme připravené svíčky a všechno. Pak si právě k tomu desertu nebo k tomu drinku uvidíme ještě. Tak si chceme zahrát hru, kterou já jsem Martinovi koupila k Vánocům. Ale já jsem nečekala, že mamka přijede. Já jsem ji koupila k Vánocům, protože jsem myslela, že na Silvestru budeme tady sami doma a že si ji zahrajeme. A je to detektivní hra, kterou jsem našla na Amazonu a měla skvělý hodnocení. Píšou, že by měla být na 3 až 4 hodiny, tak jsem celkem zvědavá. No a hledáte prostě, kde je vrah. Dostala jsem obálku, ve které jsou nějaký nápovědy, nějaký informace, uvedení do nějakého děje. Strašně se mi to líbilo, pořád mi to vyskakovalo jako reklama na Instagramu. Takže jsme to na Silvestra potom nevyužili, protože to byla mamka a hráli jsme nějaký jiný hry. Ale právě jsme se rozhodli, že to uděláme takhle na toho Valentína, protože už nám leží doma měsíc a půl a myslím si, že je to škoda, protože vypadá fakt dobře. My jdeme vařit, protože nevím, ty říkáš, že nemáš hlad, ale já mám hlad, takže jdeme vařit. Tím bude dělat, jako hlavní chod bude dělat těstoviny. Koupili jsme nějaký úplně extra dobrý, extra luxus. S ní byly docela i drahý, takže doufám, že budou chutnat dobře, jsou to tagliatele. A tagliate? Já nevím, jak se to čte, prostě jsou to tagliatele. Asi to čtu blbě. Jsem žádný expert na to. S krevetama a s rajčatovou omáčkou. Jako předkrm máme, ano, to jsou oni. Jako předkrm máme buratu s rajčátkama a s bazalkou. A já budu dělat mangovej eaten mess a budou tam i sněhový pusinky a všechno, takže se na to těším. A jako drink jsme si domluvili, že si udělám nealkoholickou piña koládu. Tak a dohodli jsme se, že protože je dneska Valentín a naše největší lásky jsou tady ty krásné holky. Takže uděláme dneska výjimku a místo jednoho srdíčka speciálního, který dostávají každý ráno, tak dostanou 2, takže Martin má teď tu čest dát holkám ještě jedno extra. No, bojím se. Jo, tahle ta už ví do čeho.
To je, to neznám. Neznáš, no. Tři já něco vyhraju. Barča plus holky, já je tam taky holky. Steak night, kde je masages. Masages, jo. No tak zatím se nic nevěrá, teď co tam bude. Jak, že ti jasný, co tam bude, co myslíš? Tak taky ne. Je, počkej, to může být i takhle ještě. Já jsem nic nevyhrál, mrcho. Ty vyhrál všechno, vole. Můžeš mít třikrát něco, abys to vyhrál. Jo, takhle. Aha. Krásnou sobotu. Dneska už jsme na cestě do Bristolu na speciální výstavu o Titaniku, což vás určitě nepřekvapí nikoho. Ty lístky jsme kupovali už někdy v létě, takže celý půl rok se na to těším. Dneska je sice sobota a navíc jsou ještě tady týdenní prázdniny v Anglii, takže se bojím, že tam bude hodně lidí. Ale strašně se na to těším. Původně jsem se nechtěla na nic koukat na Instagramu a tak, protože už to běží asi od 10. Ale nakonec jsem včera večer neodolala a koukala jsem se na nějaký fotky. A budou tam i vystavený šaty, co nosím, nějaký pinslet, takový ty slavný flying scene. Takže se na to strašně těším, bude tam i Srdce oceánu, ale i další věci z toho vraku a nějaký prostě věci i z Olympiku a tak. Takže se těším, Martin se na to nezemře nudou a měli bychom tam být asi, máme Bristol relativně kousek, máme ho asi hodinku a čtvrt a ještě jsme tam nikdy nebyli, což je divný. A protože já třeba miluju seriál Skins, který se právě v Bristolu natáčel a vždycky jsem si říkala, že bych se tam chtěla podívat. A právě protože to máme takhle kousek, tak nechápu, že jsme tam nebyli. Ale je pravda, že my jsme jako nebyli ještě na hodně místech i po té dlouhé době, co tu jsme. Nebyli ještě na hodně místech tady v Anglii, které jsou jako známý, třeba v Oxfordu nebo v Cambridge. Dneska by mělo pršet, takže jsme vymýšleli, co budeme dělat po tom Titaniku, protože jsme tam chtěli zůstat díl a nejenom na tu výstavu. A tak jsem říkala Martinovi, ať se na něco podívá, co bych chtěl dělat. Našli jsme krásný akvárium, ale říkala jsem si, že vzhledem k tomu, že jsou prázdniny, že tam bude prostě narváno. A pak jsme, pan Martin našel nějaký krásný botanický zahrady, které jsou ale z nějakého důvodu otevřený jenom od pondělí do pátku, což je škoda. No takže nakonec Martin rozhodl, že se tam pojedeme podívat do nějakého obchodního centra, protože Martin se chce podívat na boty a chce si tam koupit i tam donaty Crosstown, který jsme kupovali, když jsme byli minule na Vánoce v Londýně, to jsem tam taky natáčela. Tak doufám, že si to užijete takhle na dálku i se mnou. A jinak pokud jste z Anglie, tak ta výstava toho Titaniku tak je taková putovní a putuje tady po Anglii. Myslím, že předtím byla v jiném městě, teď si nepamatuju, co to bylo za město, ale bylo, měli to jako na Instagramu, kde byli předtím a mají v plánu, myslím, ještě Birmingham a Manchester. Myslím, že ještě nějaký i jiný města. Takže pokud jste třeba dál a chtěli byste to vidět, tak se koukněte na jejich Instagram nebo prostě dejte si Titanic Exhibition 2024 UK nebo něco takového a ono vám to tam vyběhne a myslím si, že to bude stát za to. Psali, že by to mělo být tak na hodinku a půl, takže jsem zvědavá, za jak dlouho to projdeme my. Tip? 4,5 hodiny. To nemůžeme, ale parkování tam je free jenom na 3 hodiny, takže já se modlím, abych nemusela spěchat a mohla si to v klidu natočit, vyfotit a prohlídnout si to.
Tak, už jsme zpátky v autě. Je mi líto, že to mám už za sebou. Ale bylo to úžasný, bylo to krásný, dokonce bych řekla, že to bylo i lepší než ta výstava v tom Londýně, i Martin to říká. Teď máme, byli jsme tam asi 2,5 hodinky, ale jako chtěla jsem si to v klidu všechno prohlídnout, natočit, vyfotit a tak. Martin ještě byl tak hodný, že mi fotil. Ježiši Kriste, ty jsi hojzo! To si udělal schválně, že jo, když teď natáčím, že jo? Co to vem? Oj bože! Tak to jsem opravdu nečekala. Oh, bože, Martin mi tam koupil něco, co jsem si chtěla koupit. To je autentická píšťalka. Dává i stejný zvuk. Je z Mosazy a stalo to 18 liber, takže jsem nechtěla utrácet. A Martin říkal, že si mám něco vybrat, ale nic mě tam úplně nezaujalo, takže jsem si koupila jenom pár pohledů. Jediné, co mě zaujalo, je ta píšťalka právě. A Martin mi ji koupil a teď ji tady vytáhnu. Jestli nejsi nejlepší přítel na světě, tak už nevím. Jak bych šel s tebou na záchod? Jo, ty jsi koupil, když jsem byla na záchodě, ne, jo? Ne, šel jsem šel. Jo, když ty jsi říkal, že jsi šel na záchod, tak jsi... Ale to bylo chytrý! Je vyráběna, kdo jí původně vyráběl i pro Titanic, je tam napsaný. Takže mám píšťalku i s tím zvukem, měla být jako z toho i filmu, ale i z opravdu i Titanicu. Páni, děkuju. To je nádherná. Jo, otevři to. Ježiš, to je krásná. Jsi musela pískat víc, co? Ne, ještě jsem vydala, je to fakt jak z toho, vy? Ježiš, to je krásná, koukněte. To je nádherná. Máš i tohle. Oh, ježiš. No a chtěla jsem říct, že teď pojedem se podívat do toho. Já jsem z toho pořád úplně rozhozená. Ale bože, já jsem tu píšťalku to strašně chtěla. Ale jako dát 20 liber za píšťalku, jako se mi to chtělo, no to uznávám. Ale jsem ráda, že jí mám. Teď jedeme se podívat do toho obchodního centra, protože jsem říkala Martinovi, ať když se mnou přetopí Titanic, tak ať si vybere něco, kam chce jet potom on. My jsme se podívali do toho akvária, který by tady mělo být ohromný a opravdu krásný. I když já teda musím říct, že nerada se dívám na zvířátka nebo tvory, prostě, které jsou zavřený tam, kde nemají být. Ale jako je samozřejmě hezký to prostě vidět a něco se o tom dozvědět, ale jsou školní prázdniny a myslím si, že tam bude narváno. Když musím říct, že ten Titanic byl docela v pohodě. Ono to bylo, jako nebylo tam tolik místa, ale na to místo si myslím, že to bylo opravdu hezky rozdělené, aby tam nebylo moc lidí, takže to bylo v pohodě. No a teď se chceme podívat do toho obchoďáku, protože Martin se tam chce kouknout na boty. A za to, že mi koupil tu píšťalku, tak ho teda zvu na donaty anebo sušenky. To si ještě donaty. Vybereš. Donaty. A uvidíme, no, jenom se tam kouknem, nechcem nějak jako... Co si něco k obědu si dáme? Jo, možná se půjdeme někam najíst a ještě nějaký plán? No, uvidíme, co nás po cestě svrnkne. Jo, uvidíme, co nás po cestě zaujme, no. Měl by to být velký obchod, a měl by tam být hodně jakoby obchodů nebo to, tak se možná taky kouknu na nějaký věci, které třeba scháním a... Gumičky do vlasů. Jo, gumičky do vlasů bych si potřeba koupit a možná i skřipce nějaký, protože už nemám jedinou pořádnou gumičku. Ty skřipce, dávám... jo, no, to je hrůzostný. Martin uznává, že nenakupuji zbytečně. Takže jedeme, my jsme tam asi za 10 minut pojedeme přes město, tak jsem zvědavá, jak to tam bude vypadat a těším se. I na jídlo. Kabelky a ležel tady ten Chris, tak jsem se smála, protože já tam mám brýle od Prady. A s Martinem jsme se smáli, že je to skvělý způsob, jak aby vám nikdo neukradl brýle, tak si na drahý brýle pořídit levnej Chris a nikdy vám neukradne, protože nebude čekat, že jsou v nich Prady. Což je tam bylo hovno? Třeba bylo psí. Kdo venčil pejska? Bylo spíš jak pěkný točený kabanos lidský. Jezdit s Martinem je vždycky zábava. Tak my už běžíme domů, máme 5:45, je to možný už? Ježiš.
Hodně jsme teda strávili v těch obchodech víc, než jsem chtěla, ale to obchodní centrum bylo ohromný. Můžu za to já. Ohromný, ano. Co jsem si zkoušela já, oblečení nula, co se mi líbilo nula, co jsem si koupila nic, co si koupil Martin, boty, dvoje kalhoty, košily, ještě něco. Koupili jsme si sušenky, co máme hrozně rádi, Martin si koupil ty donaty, co chtěl. A Vlaši jsem si udělala svoji bombu, oni tam měli zrovna nějakou akci dneska, že si asi zaplatíte tu cenu jako za tu bombu a můžete si ji udělat sami. Takže jsem si ji tam udělala, což bylo úplně super. Vlastně mě to bavilo, že abych si udělala víc bomb. Nevím, mě už to prostě nějak jako moc nebaví, to nakupování všude hromady lidí a prostě všechno, nebo valná většina těch věcí jsou prostě fakt jako předražený, neskutečně předražený a nekvalitní věci. Si tam na chvilku sedli, jenom jsme si snědli nějaký jídlo. Původně jsme měli v plánu dát si nějaký burger tam nebo něco, bylo tam docela dost jako restaurací a tak, ale všechno to byly takový, podle mě jako takový prostě ty řetězce, ty fast foody. A já nevím, mně přijde často, že se tam nenajím tak dobře, že mi to nechutná, že vím, že prostě Martin to doma uvaří líp, že mě to víc jako uspokojí. Vlaši, ještě jsem si koupila jednu bombu. Martin mi koupil bombu a ještě sprcháč vlastně. Nějaký. Já jsem si koupil sobě, ty jsi nechtěla. Já vím, že je pro mě. Já si myslím, že ze všech vlogů, že od té doby, co točím, takže jsi to vždycky ty, kdo si nakoupí nějaký věci. A navíc měl štěstí, protože všechno, co si koupil, kromě jedné věci, co jsem mu koupila já, tak bylo v akci. Všechno bylo v akci. Za úplně prostě 10-15 liber jako v obchodě, kde normálně věc stojí třeba 60-70. Jo, ty boty stály 30, ale zase byly kožený. Jsem se trošku bála, byla jsem z toho jako nervózní, že na tom Titaniku bude moc lidí, že si to prostě neužiju. Nevím, nakonec to byl hezký fajn den a užili jsme si ho a já mám pořád hroznou radost z té píšťalky, tak si ji tady furt prohlížím a jsem z toho úplně nadšená. Martin si koupí oblečení a já dostanu píšťalku. Už se strašně, strašně těším na holky. Sleduju je teda kamerou celý den, co tam vyvádějí, ale těším se naším na něco dobrýho, až je pomazlím. Už pryč od lidí, pryč z města, se zpátky k nám na venkov. Jak to říkala mamka? Na konec světa. Ona říká, že jsme na konci světa, jak jsme jí vezli k nám. Tak říkala, kam jí to vezeme, že jsme prostě jeli celou dobu někde úplně bez lampy mimo město. Tak mám taky plnou tašku věcí, co si koupil on. Já nemám nic. Máme tu sušenky, když někdy pojedete do Anglie nebo pokud žijete. Skvělej tip. Tyhle sušenky nám s Martinem strašně chutnají. Jsou teda dost sladký, takže si dám třeba jenom kousek, nebo si to dám místo z nějakého desertu po jídle, ale jsou fakt výborný. Já mám nejradši tady tu macadamie white chocolate, myslím. Tady ta je rose, mám tam i maču, mám tam kokos, ale jsou fakt výborný. Tady mám Martin vzoreček séra, co jsem mu vyprosila u paní. Tady mám Martin svoje koblihy, vítězný taneček, ano, na který se těší a já koblihy moc nejím, takže já možná ochutnám takhle jako takový ten měsíček o velikosti prstu. No a tady mám tu bombu, co jsem si potom udělala, je to ta Big Blue, kterou prodávají i normálně. A pak tady ten sprchový gel, pane bože, to voní jak nějaký prostě sladký lipobombony nebo něco. Strašně voňavý, takže jsem Martin vzal tady ten malinký. A pak mi vzal ještě tady tu bombu, což je myslím Love Potion a myslím, že to vypadá přesně jako nápoj lásky z Harryho Pottera, tak mimochodem. No a pak už jsem vám ukazovala svoji píšťalku, ano. Se. A tady jsem ještě Martinovi koupila, kouknete se na to. Řetí se krásný si dřím okem tam měli zrovna. Tak já jsem si dala sprchu a zjistila jsem, že jsem lhářka. Že jsem si nakonec něco koupila a to je tenhle černý baret. Byli jsme se podívat v takovém obchodu, byl to nějaký vintage nebo něco, měl tam docela hezký věci. Přišlo mi teda, že to je extrémně drahý, protože ty věci stály třeba i dvakrát víc než v normálním obchodě a jakože byly použitý a jakože bylo to vidět, že to není úplně nový. Mě jako nevadí, ale vadí mi, když se na tom prostě rýžou a dávají na to šílený cenovky. No ale měli tam tyhle barety. Měli tam teda víc pěkných, ale já už černý baret mám, ale dala jsem si ho, já blbec jsem si ho dala do vody horký, protože jsem ho chtěla přepláchnout a on se celý nějak prostě ztratil ten tvar. A nedrží takový ten hezký kulatý tvar, je spíš takový jako, no jako čepice nebo no něco takového, prostě nedrží mi hezky na hlavě a nelíbí se mi to. Od té značky právě mám i všechny ostatní barety, jsou úplně vlněný. A měli ho tam za 6 liber, vlněnej vás i v zimě krásně zahřeje, i když teda je pravda, že občas to trošku kouše. Tak ještě jsem si koupila tady
pohledy. Co ty tam na ně koukáš? Běhá v káčem. Co tady usmívá? On kouká tady na holky. No, máma vám dá ještě malinečku. Ještě malinku dostane ta holky a budeme si ho vínovat. Jdeme koukat na Peče celá země a na Harryho Pottera. A u toho se spolu budeme. Jít, Vivi. Jo. Ne, nemáš nic dobrýho, tak mě nezajímáš. No a koupila jsem si právě 3 pohledy. Tady ten je pro mě, tady ten pošlu mamce a ten pošlu kamarádce. Krásný den, dneska máme sobotu 24. února. A dneska máme úplně takový všelijaký divoký počasí, už bylo sluníčko, pak bylo zataženo, teď začalo pršet a je to něco mezi sluníčkem a zataženem, takže jsme nevěděli, jestli se pojedeme na něco, co jsme našli podívat, ale nakonec jsme se rozhodli pojedeme, protože myslím, že už to tam je jenom do příštího víkendu, už bychom se tam pak nedostali a vypadá to docela zajímavě, protože myslím, že Instagram nebo Facebook mi asi před 14 dny vyhodil reklamu, že ve Winchesteru máme docela kousek a měla by tam být nějaká výstava bot od nějakých úplně jako starších kousků až po ty nejnovější. Já jsem potom nepátrala, protože mi stačilo vědět, že tam jsou boty. A prostě vypadalo to zajímavě, dokonce to je jakoby i zadarmo. Takže se tam jedeme podívat. Pak bychom se chtěli podívat ještě do TK Maxu, protože ve Winchesteru je taky, tak se tam chceme podívat, co mají do kuchyně, na vaření, či tak to jako okoupnout, protože to počasí je fakt nic moc a je docela i chlap, docela se ochladilo. My jsme původně měli v plánu se projít po Winchesteru, ale je fakt zima, takže jenom tak, takže vás zase vezmu sebou. Doma. Martin teď připravuje dobroty holkám, protože celý den jsme tu nebyli vlastně skoro, takže aby dostali něco dobrýho. Mi telefon nahlásil plnou paměť, takže jsem musela počet Martinovo, ale máme skoro 7 hodin. No každopádně dneska to bylo úplně super. Původně musím říct, že se mi vůbec nechtělo nikam jet. Jsem se prostě chtěla zababušit doma a prostě nevím, nic nedělat, nemalovat se a prostě to. Ale nakonec to bylo úplně skvělý. Ta výstava byla sice malinká, ale bylo to krásný, podnětný, byly tam prostě zajímavé informace, opravdu hodně starý boty, ty nejstarší byly ze kdy, ze 16. století. Prostě bylo to krásný. Nafotila jsem tam spoustu botiček, hrozně se mi líbí, jak se prostě dřív dělaly ty boty a jaký barvy a materiály na to používali a že se prostě snažili preferovat kvalitu a aby ta bota prostě vydržela, dobře seděla a tak. No a pak jsme se rozhodli, že, já nevím, jak dlouho jsme tam byli, tak hodinku, jiná. Pak jsme se právě rozhodli, že se půjdeme podívat do města, chtěli jsme se jí podívat do toho TK Maxu a cestou jsme zjistili, že tam ve městě jsou nějaký trhy, kde měli jakoby ovoce a jídlo, takže jsme se dívali, co mají tam. Byli jsme se podívat do TK Maxu. A tady ještě ve Winchesteru jsme nikdy nebyli, ani v tom obchoďáku, co tam je, tam takový malý obchoďák, tam jsme nikdy nebyli. Ale na to, že jsem minulý týden vlastně pomluvila Martina, že vždycky schání skvělý věci, vždycky všechno sežené na sebe, sedí mu to, je to ve slevě, je to v jeho velikosti. Tak dneska jsem úplně neplánovaně utrácela já, koupila jsem si 2 nádherný šaty.
A obzvlášť ty druhý jsou úplně úžasný. Původní cena těch šatů, když jsem odkryla tu cedulku, tak byla 199 euro. Je to Massimo Dutti značka, takže jsem si je vzala do kabinky. Ani jsem nečekala, že si je nakonec koupím. Oboje ještě jsem si našla jedny, ty byly z Bershky a ty stály asi 10 liber, takový jakoby koženkový. Jednoduchý, ale prostě hezký mi to sedělo na těle všechno. Měla jsem z toho úplně radost, protože já miluju šaty a nejradši ze všeho nosím šaty i v zimě. A cítím se v nich nejlíp a mám strašnou radost vždycky, když se mi podaří sehnat nějaký skvělý šaty, který mi sednou, který prostě jakoby jsou na moji postavu, na moje tělo. A pak, jak jsem zjistila, kolik stály původně, tak už jsem nepřemýšlela ani minutu a vzala jsem si, jsou opravdu moc krásný. Ale zase, abych úplně jako nekecala, tak i Martin dneska něco ulovil za 16 liber, myslím takovouhle krásnou prostě flanelku, bílo, zelenou, modrou, je krásná, on si ji zkoušel, strašně mu sedí, strašně k němu jde. Pojď se mnou ladit i s těma šatama, nevím. Ale hlavně jsem vám chtěla říct, že potom, jak tam byly ty trhy, tak tam byl nějaký řek, co tam měl stánek jakoby s olivama a tak. A měl tam něco, na co já myslím každý den od té doby, co jsme se vrátili z Řecka. A to je prostě baklava. A všechny tady ty řecký dobrý dezerty, co tam mají. Takže jsme se takhle koupili od ní, to jsou pořádný kusy. Já myslela, že to, jako, že to je původně jenom takhle, jako jeden kousek. Tak jsme si koupili ještě další nějaký prostě drobnosti v Primerku. Konečně jsem se dostala do Primerku, abych si tam koupila ty gumičky a ty skřipce, protože minulý týden jsme byli v tom obchodě, jako tak jsme se byli podívat v jednom obchodě, v jednom jediném, kde byly ty skřipce a ty gumičky. No a chtěli tam za jedny ty skřipce 4,5 libry a Martin se mi smál, že jsem škrt, že za to nechci dát 4,5 libry, ale mě prostě jako za 8 nebo 6 plastových skřipečků dává 4,5 libry, prostě přijde jako šílený, když vím, že jinde to se ženu levněji, no takže jsme dneska byli konečně v tom Primerku. Koupila jsem si tam ty skřipečky, gumičky, už je potřebuju. No a ještě jsem neodolala a koupila jsem si tam teda od nich nějaký takovýhle masky na vlasy a masky na obličej a hlavně, na co se těším úplně nejvíc. Jsem tam koupila i nějaký takovýhle ty polštářky jakoby pod oči, já je strašně ráda používám. A nevím, jestli to jako reálně něco dělá, ale prostě je mi to jako hrozně příjemně. A zrovna, když jsem se dívala na tyhle, tak tam šla kolem slečna s kamarádkou a říkala jí, že právě tady ty polštářky má, že jsou úplně úžasný, jakože fakt úžasný, takže jsem na to docela zvědavá. Ale koupili jsme si taky takovouhle. Máme docela nějaký utěrky, které se už jako jetý a potřebovali by vyměnit. Ale já prostě tak strašně nerada něco vyhazuju, když to jako pořád slouží. No ale s Martinem jsme se dohodli, že to vytřídíme. Na to konto já jsem pak dostala i nějaký utěrky od mamky a dneska, když jsme byli právě v tom TK Maxu, tak u pokladen měli taky a měli tam takovýhle krásný zelený s ovečkama, takový hezký jarní, viď? Jsme si tam koupili ještě jídlo, byl tam stánek, byly tam prostě nějaký hrozně milý Aziati, taková prostě sympatická paní, že jsme si tam koupili jídlo, takže jsme se i najedli. No a než jsme se otočili, tak už bylo 6 hodin a jeli jsme domů. Ale musím říct, že jsme si to dneska užili, já nevím jak ty, ale byl to prostě takovej fajn pohodový den a mám hlavně radost z toho, že jsem si koupila něco na sebe, jakože jste si asi mohli všimnout, že já úplně moc jako si věcí na sebe nekupuju. Bírám si to a musí mi to prostě sedět a musí to ty peníze odpovídat aspoň trošku té kvalitě. Ale dneska jsem měla fakt šťastný den a mám z toho radost hlavně z těch šatů. No a jinak my už si jdem teď jenom uhovět televizi, že vypadne dneska peče celá země, protože myslím si, že všichni, co tam jsou, tak jsou neskutečně šikovní, ale opravdu já vždycky oni to tam pečou prostě za tu hoďku a půl. A já prostě si říkám, já bych si přečetla jenom návod, takže oni jsou fakt jako borci, všichni my jim všem fandíme. No a já si myslím, že už mám dost záběrů, nechci vám ty vlogy dělat zase extrémně dlouhý, protože mi pak vždycky psali lidi, že jsou moc dlouhý. Ale mně zase přijde, že já prostě, když mám 20 minut, že tam nic nedám, jako aby se něco dělo, nebo abych vám mohla něco říct. Takže prostě myslím si, že mám dost záběrů, takže se s váma rozloučím. Mějte se krásně, moc děkuju, že mě sledujete, fakt. To všechno sleduju a všeho si vážím, každého vašeho komentáře a všeho. A budu ráda, když mě budete sledovat i na Instagramu a na mém blogu. Na mém blogu teda už dlouho nic nepřibylo, ale ráda bych to změnila. Mějte se krásně a uvidíme se zase u nějakého dalšího vlogu.